na mě svádí hladí líba a tak dále, že bez tebe se cítím jako přikovaný k skále. Vzpomínky mě klavou do mých strepých jater, slzím svýmu, již jsem vany svatel, volem tater. Prý z vesmíru se blíží naše příští zkáza a se mě to je stará a velmi křesá váza. Popraskaná váza jako tvoje láska ke mně, co zbylo z tvý lásky, co zbude z tvý země. Nebude to bolet, nebo i potrvá to chvilku, přestaneme řešit naši malou násobilku. Přestanem se trápit, kdo i za nás to počítá, přestanem si nalhávat, že na východě svítá. Obyčejní lidé vedou obyčejné války, chci na posledě uvědět a třeba si mám z dálky, třeba si mám z dálky, když už to nejde zblízka, dokud konec toho všeho pánbu neodpíská, dokud konec toho všeho pánbu, tak ti teda píšu, opilské píše, dopis co ti hnej, prajedne napíše, dopis co ti hnej, prajedne se svolí, žádný loupý práze, vloučení bolí, žádný loupý práze, Já se probe. Já přemýšlím o ty base, víš. A to se vyser. Zatím se base říká, no to se vyser. Já se bojím. Já přemýšlím o ty base. A to se vyser. Jaká by byla dobrá teda? Co? Jaká by byla dobrá? Žádný. A je to. Zatím co nejdelší tlumy, jako. Zavolej Jarkovi. Netlumí to, Netlumí to. To zkusím, no, aby to provázalo s těma úsečnýma, jako těma, víš, jako to. A tak musím změnit aspoň, když se bude měnit akord, ne? Jak chceš. Uvidíš. Akord změň, když bych to uznáš za vhodné. Brutální ostinát. Takzvaný tvrdošíjný bas. Takzvaný průchodák. No nerad, ale dobře, no. Musíme teďka takovou tichou chvilku. A hlavně klidnou. Abys neměl zase pohovor, vole. To by si bacha, vole. Chápe, že nám může dát noci fotit. Teď se tabulatura vyjistí. Budu se muset stlumit, to je jasný. A to takže hodně. Vysvětlím mu to prostě. Úplně. Nejlepší bude podle mě, když my odejdeme do Prčic a vy budete hrát sami dva pěkně spolu, si začnete. Ano. A poslední dvě, tři písničky, kde zpívám, tak přijdou i kluci a to, aby vy jste prostě mohli odejít a můžeme pokračovat. Takže to přidáme potom už na prvnou konci, jasně. Ale no. Asi bude větší rána, když my skončíme a vy začnete, bude to úplně jiný. Jo, to máš a celý to chystání můžete udělat úplně v klidu, nikdo nikam nespěchá, my kecáme nesmysly, blbosti, lidi jsou zvyklí. Jo, a až budete ready, tak prostě bude hrobové ticho, jo. Kdyby se někde něco pohnulo, tak ne to zlikviduje, no zase tam sávem. Ještě, tak co? Pět si přepravit, ještě před těma třema toho cipa. Co nejvíc? Lidi, já jsem to říkal Petrovi, lidi jsou hrozně vděční, když ti hosté hrajou toho víc a zvlášť, když už jsou tady, jo. My to vlastně máme jasný, že? To bude dohromady 8, 10, 12 písniček, to je jedno, jako jo. Protože my hrajeme zítra krátkou desku a jak mi skončíte, tak my dohrajeme druhou stranu desky, to je 6 písniček. Jo, jo. Pak nějaké dáme přídavky nebo něco, jako že tady. Ale opravdu, dělejte si úplně, co chcete. A čím víc, tím líp to je, jako když se rozjedete a bude vás to bavit, tak sem přidejte něco rovnou.
se dokále vytěvívánek se do vás lupé. A potý obloze na křídle hrokala stívánka ve vlasech Margéta léta. Nebyl motý jako vítínek, tak jsme si zpívali s klukama za mladé. Zmizily smutky a podzimní spíny, prostě to všechno, co Margéta nerada. Hasi. No, jo. Ah. Tak jak se zpívá, dobře? Já na to musím zvyknout, je to strašně potichu, slyším to, víš, jako málo ty kytary, já musím si na to zvyknout, ale je to příjemné, jako zase jako... Fajné. On je to takovej úplně jako ultrakomorní koncert. Jasné. Vlastně i když to jezdíme po těch divadlech nebo kinech, tak i ten zvuk ven do těch lidí je vlastně taky tichoučkej, jo? Že ty lidi se vlastně jako úplně musí stišit, aby to slyšeli. Protože jinak to ztratí to kouzlo vlastně. A pak to samozřejmě i na hraně vazby, když už jako, že by to člověk tahal moc, jo? To je jasný. Ale že vlastně čím víc to jakoby nepřirozeně do těch lidí cpeš, tak tím oni vlastně jako rušej. Takže se musí vybalancovat na takové hraně, aby jako vlastně měli pocit, že v tom musí jako... Já. Víš, takové jako... No, sice jsme tam ten moment neslyšeli, ale no, přijdeme příště. No, ale to víš, že některý, samozřejmě vždycky po nějakém koncertě některý přijdou, že to bylo málo, že jo? Tak jo. Zumej si ty výšky vašou mě toho. Cože? Au! Takže už těch posledních řád, mohli byste dát víc na vás? Ne. Děkuji. Jo, jsme jsem tady vylez na chodbu, oni. Tě podal bys mi vodu. Píča, vole, co je, vole, uši, vole. Co se neříká. Jo, čak on to vystřihne. To se nám stalo, jsme hráli v nějakém divadle a prostřili jsme pořád tele, že na chodbě klid, je to potichý. A začali jsme hrát, ozývali se šílený rány, ale strašný, jako jo. Ještě pořádelka vyběhla ven a taková stará šatnářka, tak 80letá, si chtěla tam udělat pořádek, tak začala házet na zem pedláhavě a dupal pod ní. To se rozdivím, že ještě naživu teda. A byla hluchá samozřejmě, babička, tak mi to je přišlo. To bylo s tebou? Jo, že? Tak kdo jí zakopal? Kdo Bekšová jí zakopala? Kdo si říkal, že byl nějaký komorní koncert, nebo divadlo tam tichý, a přišla tam slepá holka, co tam chodila pravidelně s svým psem, a byl to vždycky v pohodě, víš, očákem a seděla v první řadě. A ten, tak si usmyslela, že má hlad a začala mu dávat granule. Ten si říkal, že jo. A ještě jak ti vlezl čert ožralej a Mikuláš do koncertu, to bylo taky výborné. Všechny plíhalovské opatření proběhly, to znamená všechny boční vchody zavřený, žádný hasič nesedí v portále, uvaděčky jsou prostě v klidu za dveřmi. Smázané ruce. Všechno proběhlo. Koncert probíhá, žádný komplikace, koncert probíhá, diváci nadšený, atmosféra prostě a najednou boční dveře do sálu, který někdo by si zapomněl zamknout, tak se rozvalili a tam vlez úplně nachcený čert a Mikuláš a... A jeho bacha byl agresivní, se zabila policajtí na něho, že on si chtěl mátit potom jako... Fakt? No. Bože. No máš to těžký, no. Máte vozit subbasy jako prodigy, vole, a smést Mikuláš na druhou stranu sálu. Jsme fakt v pekle. Kde jsou, kde pak jsou písně nikdy už nedopsány? Život byl prima a neměl chybu, teď je mi zima a nemám ani na Malibu. Kde jsou, kde pak jsou naše velkolepý plány? Těším se moc, no. Příjemná parta, to jsou kecí, že jako těším se moc, klukama je strašná sranda, jako, a jsou strašně milí.
Je mi tady dobře, moc. No. Naposled jsme koncert měli minulý rok v září vlastně, jako venku. Jo. Takže to vlastně po dlouhé době, já jsem se sešel i s klukama, s Jirkou Maškem a s Petrem Fialou svým, jako, takže doufám, že už to třeba povolí v tým červnu, no, že už se hrát bude. No, tak to musíme užít. Rajčata šestka. Tajný plán čtyřka. Myslím. Na svobodě. Co? Na svobodě pětka. Podzim mi to nic. A dovolíš? Ukáž. Budeš dopisovat, tak to černý mi tam. Jejich písničky myslíš? Jo. Tam s nima nehraje zase, ne? Ne. Pak bysme... Heavy metaloví, krutáci. A já si říkala, že tam ten Filip zpívá nějak jinak. A to je ty. Jitko, nevím, jestli ti dám potáhnout z jointa ještě po... Jak si začneš plést jes a Genesis, tak máš problém. Drž hubu, Fili. Už je? Tak to ti pomůžu až potom, po chvíli teda. Spíš tam bude mít nějak... Spíš bude něče vypadat. Adapter, víš? Jede znělka. 20 vteřin! Deset! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, už to jede.